do umývání. Tak to neví do piči! Ruči, Pojžíkovi! Tádě skvělý, Jara květ, zemský ráj! Míra pole, a to je krásná země. Pojďte se, tady návštěva. Pojďte se, jo? Se mluváme, když tak. Já ne, domů. Uj, se to říkáš troška patličácký, vole. Země česká. Jo, šledí už do Nasrat! Nejkrásnější hudba, vole, USA. Ty mě natáčíš? Ne, už Ty ne. mě natáčíš, mě nenatáčíš. Mě natoč, mě natoč. Mě natoč, natoč mě, natoč mě. Natoč mě. Natáčíš, mě natoč. Neníte, to si pořádně zatleská. Nevíte hymnu Liverpoolu? Nevíte hymnu Liverpoolu? By se kdo zaspíval. Smrdí jsou to samé smrdí. Hej, to by... Já myslím, že Peťa by se vůbec nelíbí, protože je piče, tu verzi rozkopu a začala půl do země.